Okenice nahoře jsou všechny zavřený. Sorry. Okej, hrabe vám trošku. Trošku jo, co? Tori. Torinko, Tori. Korči, pojď, jedeme. Korči, pojď sem. Tori. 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 Nedělej si za mě sami. Tam hledá v kopřivách. Tori. Jedem, Kory. Korči, ke mně pojď. Kory. Kory, pojď honem. Kory. Pojď honem. No poběž. Kory. Dominiku, nech je ještě ty. Jsem Berry. Já se do reči odložit Dominiku. Jedem.